kontrafakt. I Lenička jede. Katarinka. Mix. Tak prop. Nejvíc. Emeres remix, jo, jedem. Všichni jděte do prdele, my jsme tady teď. Hvězda je tu všude a my jedem. Jedem, jo, aha. Jsme na hřišti a je tu velký hovno, kurvy se tady melou a my jsme hvězdy. Chápete to? Yes, your remix. Lenička, Katarinka jsou největší hvězdy. My vám natřem všem prdel, jo, jste hovna. A my vlastně taky, ha, remix. Život nám bere a my jsme Katarinka a Hompá Fítlováková. Chápeš to? Yes, tak si nás svaž. Chápeš to? My jsme hvězdy a příbuzný Tafrova kočina. Jedem. Tafrova kočina. Kočin jede na skejtu a vždycky hodí držku. A ty jeho kámoši, no, to mi dej flašku teda. Házíme držky, jezdíme na kole, na bruslích, plaveme, všechno, šukáme, Jo, tak to je... remix! Já už nevím, co říct. Prostě jsme to my.